Rozhledna Barborka byla vybudována v roce 2004 v Horních Hraškovicích. Celková výška rozhledny je necelých 14 metrů a má dvě vyhlídkové plošiny. Ta vyšší je v 10 metrech. K rozhledně je možno přijet autem, to pro méně pohyblivé. A tip pro pěší turisty? Z Hřmanova městce po červené turistické značce je to nenáročných 3,5 kilometrů, tedy 7 tam i zpět. A abychom nezapomněli na cyklisty, rozhledna leží na cyklotrase číslo 4128. V rámci akcí Tradice železnohorského regionu, jejíž první ročník se uskutečnil roku 2007, byla vytvořena a následně instalována v areálu rozhledny sochařská díla, jenž tvoří přírodní výstavní expozici tradičních řemesel regionu. Zdoláním 47 schodů se nám z horní plošiny otevře pohled na Železné hory a jako na dlaní máme Polabí s dominantní Kunětickou horou, Pardubice, Přelouč, Chrudim a při dobré viditelnosti jsou vidět vrcholky Krkonoš či Orlický hor. Pokud nás výlet na rozhlednu moc neunavil, je možno se od ní vydat také na 2 kilometry dlouhou naučnou stezku Raškovickými lomy, která má 6 tématických zastavení.